Ahoj všichni fanoušci kvízu, připraveni otestovat si znalosti o rapové skupině PTK? Tak jdeme na to. První otázka, jaké je skutečné jméno rapera PTK? Je to Petr Kovanda, Patrik Pokorný nebo C. Pavel Trojan? Pokud jste zvolili B. Patrik Pokorný, máte to správně. Další otázka, které město si spojujeme s PTK? Je to A. Plzeň, Praha nebo C. Teplice? Správná odpověď je C. Teplice. Jak vám to jde? Pokračujeme. Otázka číslo 3. Která z těchto témat PTK často zmiňuje ve své hudbě? A. Politika, B. Party a drogy, nebo C. Historické události? Pokud jste řekli party a drogy, trefili jste se. Dobře, další otázka, jak se jmenuje jeden ze známých tracků od PTK? Pro mě, za mě, nejsem jako oni, nebo C. Reality check? Je to A. Pro mě, za mě. Poslední otázka, co je typické pro hudební styl PTK? Trapové beaty a rychlé tempo a složité rýmy, nebo C. Elektronický zvuk a taneční vibrace. Správná odpověď je A. Trapové beaty a melancholické texty. Jak jste dopadli? Pokud se chcete dozvědět víc o PTK nebo rapové scéně, napište komentář dolů. Díky, že jste si zahráli. Uvidíme se příště.